Vítejte v úvodní lekci kurzu na pokračování Škola střihu videa v DaVinci Resolve, dále už jenom škola střihu. V téhle lekci si projdeme první kroky z DaVinci Resolve. Řekneme si, kde ho stáhnout a kterou verzi si nainstalovat. Pak si ho poprvé otevřeme a seznámíme se s prostředím, ve kterém budeme pracovat. No a poté si ověříme, jestli náš počítač práci v programu zvládne. K tomu by vám měly posloužit soubory, které najdete ke stažení tady pod videem. Takže pokud ještě nemáte připravené na svém počítači, tak si doporučuji tohle video stopnout a jít si je stáhnout. No a nakonec projdeme pár rychlých nastavení, díky kterým se nám bude lépe pracovat. Ale nejprve si řekneme, proč zrovna DaVinci Resolve. Já jsem na ní narazila před 5 lety, když jsem zvažovala, že se začnu střihem videa živit a do začátku jsem hledala profesionální program za rozumnou cenu. Pro společnost Blackmagic, která se zabývá výrobou a prodejem profesionální filmové techniky, je program na střih videa vedlejší produkt, takže ho nabízí i ve verzi zdarma. A to je pro začínajícího tvůrce docela dobrá nabídka. Nicméně v Blackmagic vědí, že pokud chtějí, aby lidé ten program používali z jejich produkty, musí zvládnout i náročné filmové formáty a doručit výsledek v kinokvalitě. A o tom, že to bez problému zvládne, svědčí nejen to velké množství tvůrců, kteří na Resolve za poslední roky přešli z jiných programů, ale taky všechny ty filmové trháky, které Resolve použili zejména na barvení, ale v nemalé míře i na střih videa a další úpravy. Pár příkladů za všechny jsou například Avatar, Jason Bourne, spousta Marvelovek nebo Poslední Jedi. Protože je Resolve velmi komplexní, může se zdát i komplikovaný. A možná trochu je. Nicméně jsem přesvědčena, že společně se v něm rychle rozkoukáme a brzy pochopíme, jak funguje, abychom v něm mohli pohodlně pracovat. Tímto díky, že jste mi dali svou důvěru a vybrali si mě jako průvodce tímhle programem. Program si můžete snadno stáhnout z oficiálních stránek. Stačí, když do vyhledávače zadáte název DaVinci Resolve. Otevře se vám web s krásným videem a ukázkami filmu, kde byl Resolve použit. A hned pod zlomem je tlačítko stáhnout verzi zdarma. Otevře se vám dialogové okno, které vám nabídne dostupné aktuální verze. Vlevo je verze zdarma. To je ta verze, která nás zajímá. Vpravo je pak verze s názvem Studio. Studio verze je placená, stojí necelých 8 000 korun jednorázově a obsahuje trochu lepší, načančanější funkce, které nejsou k zahození, ale teď je určitě potřebovat nebudeme. Takže se vraťme k té verzi zdarma. Vybereme svůj operační systém, vyplníme dotazník, můžeme použít skutečné nebo vymyšlené údaje, je to jedno, a stáhneme si program. Po instalaci na nás vyskočí tohle okno. Jsou to všechny novinky, které se v Resolve objevily od poslední aktualizace. Stačí kliknout na Continue. Vyzve vás to k rychlému nastavení, ale to můžete přeskočit, to uděláme ručně. První spuštění programu může chvíli trvat, tak se nelekejte, může to být i několik minut. A pokud se vám bude zdát, že se opravdu nic neděje, tak restartujte počítač a zkuste to znovu. U mě to zabralo. Tohle okno je váš projektový manažer. Tady si vytváříte, otvíráte a ukládáte projekty, takže klikneme na nový projekt a Resolve se zeptá na název. No a jakmile si ho uložíme, projekt se otevře a hodí nás na stránku Cut. My si hned přepneme na tu záložku Edit, ve které budeme pracovat po většinu doby. Resolve má několik záložek, přesně jich je 7. Je navržen tak, abychom v něm udělali vše, co s videem potřebujeme ve střižně dělat. Na každé záložce děláme jinou fázi editace videa. Od třídění souborů přes střih, vizuální efekty, barvení videa, úpravu zvuku až po renderování videa. Každá z těch záložek by mohla být samostatný program, jako to má například Adobe. Tam na střih a barvení používáte Premiéru, práci se zvukem děláte v Adobe Audition a vizuální efekty v After Effects. Tady jsou všechny tyhle programy v jednom a přepínáte mezi nimi pomocí záložek dole. A asi jste si všimli, že tady vedle sebe máme 2 záložky, které jsou si hodně podobné. Je to Cut a Edit. A skutečně obě dělají v podstatě to samé, ale používají se trošku jinak. Záložka Cut slouží k rychlému prostříhávání těch nejlepších záběrů z velkého množství videí. Například, když točíte nějakou větší reklamu, krátký nebo třeba i dlouhý film. Máte pak hromadu materiálu a potřebujete najít jen ty nejlepší povedené záběry. Tak použijete záložku Cut. Záložku Edit pak použijete na každodenní střih videí, například na YouTube nebo na sociální sítě. A nebo taky na ladění toho předpřipraveného filmu do nějaké finální podoby. Osobně záložku Cut téměř nepoužívám a pracuji výhradně na záložce Edit.
Teď si ověříme, jak bude náš počítač tu práci s tímhle programem zvládat. Pod videem máte odkaz na Google Disk a v něm máte 4 soubory ze 3 různých kamer. Otevřete si tu danou složku se soubory, označte je a přetáhněte do prostoru Media Poolu. Potom všechny tyhle soubory označte a přetáhněte je dolů do časové osy. Vyskočí vám toto dialogové okno. Píše se v něm: chcete změnit snímkovací frekvenci projektu? Soubory, které jste vybrali, mají jinou snímkovací frekvenci než váš projekt. Chcete změnit snímkovací frekvenci vaší časové osy, aby byly stejné? Tuto akci nelze změnit. Prosím vás, nelekejte se toho. Jde o to, že každé video natáčíme v nějaké rychlosti. Video není nic jiného než série po sobě jdoucích fotek. Standardní rychlost videa pro náš region je 25 snímků za vteřinu. Jinde to může být například 30 snímků za vteřinu nebo 24 snímků za vteřinu. To znamená, že v každé vteřině našeho videa je 25 statických obrázků. Všechna videa, která jsem vám dala k dispozici, jsou v této rychlosti. A většinou platí, že chcete video stříhat ve stejné rychlosti, v jaké jste ho natočili. Takže prostě klikněte na Change a ten projekt se vám přizpůsobí. Pokud se vám náhodou tohle okno neobjeví, super, znamená to, že váš projekt a vaše timeline jsou správně nastaveny a mají tu rychlost, kterou mají mít. No a jediné, co teď potřebujete udělat, je kliknout na začátek časové osy a zmáčknout tady pod monitorem Play. A přitom sledujete to číslo tady nahoře na monitoru. Mělo by se pohybovat kolem té hodnoty 25. To znamená, že video jde přehrát plynule a neseká se. Jedno z těch videí je z mobilu, to byste měli přehrát bez problémů. Další je z mojí malé Sony ZV-E10, ale jedná se o 4K soubor, takže přehrání může trošičku váznout. No a ten 3. a 4. soubor jsou oba dva z poloprofesionální kamery, ale oba už jsou optimalizované, to znamená, jeden je sice ve Full HD a druhý ve 4K, ale oba byste měli přehrát bez větších problémů. Ověřte si, že se tyhle soubory přehrávají plynule a napište mi do komentářů pod video, jak se váš počítač chová. Zda jede plynule nebo zase seká. Zpočátku vám všechny soubory, které budete potřebovat ke střihu, budu dávat ve formátu Full HD, optimalizované z kamery Lumix, takže tenhle soubor nás zajímá nejvíc. Pokud by se vám i tenhle soubor sekal, tak si budete muset pro každý klip vygenerovat proxy soubor. Stačí na něj kliknout pravým tlačítkem v Media Poolu a vybrat Generate Proxy Media. Co se v tu chvíli stane je to, že počítač vygeneruje menší verzi toho stejného souboru a zamění si je u sebe. To znamená, že s ním budete pracovat při střihu a počítač se nebude sekat. Ovšem, až budete soubor exportovat, vezme si počítač opět ten velký kvalitní soubor a vyrendruje video v té nejvyšší možné kvalitě. Že jsou ty proxy media k dispozici, poznáte jednoduše. Na začátku klipu nebo na tom náhledu se objeví růžová ikonka s nápisem PXY. Pokud videa přehrajete bez větších problémů, nebo pokud jste si úspěšně vygenerovali proxy soubor a ten se neseká, neměli byste mít problém pracovat podle tohohle kurzu. V tom případě budu ráda, pokud se k nám přidáte. Jak pracovat se soubory a jak je začít stříhat, si ukážeme v příštím videu. Teď si ještě ukážeme, jak program nastavit, aby se nám v něm dobře pracovalo. Na chvíli to teda bude trošku nuda, ale slibuju, že se to vyplatí. Nejprve klikněte na DaVinci Resolve, Preferences a Media Storage. DaVinci si pro práci vytváří nebo cacheuje vlastní soubory, jako jsou obrázky nebo videa, které si někam ukládá. Je dobré zvolit si pro jejich ukládání místo, kde se nebudou hromadit a nebudou překážet. Pokud máte počítač jen s jedním diskem, nechte nastavení tak, jak je. V mém případě si nastavení změním na svůj rychlý velký disk, kam budu ukládat všechna videa. Potom nahoře překlikneme na User a potom Project Save and Load. A tady zaškrtneme Live Save, pokud to tedy ještě zaškrtnuté nemáte. Tím jsme zapli automatické ukládání. Kdyby nám Resolve náhodou při práci spadl a my si zapomněli ty změny uložit, nepřijdeme tak o celou práci, ale pouze o několik posledních změn. Pak je tady jedna věc trošku matoucí, je to na záložce Editing a je to timecode. V oboru videoprodukce začínají timeliny na 1 hodině. Je to dáno nějakými historickými důvody z doby analogu. Nicméně my chceme, aby nám čas běžel od nuly. Proto doporučuji si tady to start timecode změnit na 00. Je to hodně důležité, až se dostaneme k titulkům, protože ty by se vám potom generovaly s hodinovým zpožděním oproti vašemu videu.
Změny si uložíme a vyskočí na nás informace, že tyhle změny se projeví až po novém spuštění programu. My ale ještě nezavíráme, ještě pokračujeme. Nastavíme si ještě časovou osu. Vpravo dole máme 2 tlačítka. Tím prvním se otevře projekt manažer. Tady si můžete překlikávat mezi jednotlivými projekty. Vedle je ozubené kolo a to je nastavení toho konkrétního projektu. My se podíváme do Master Settings. Po čerstvé instalaci by všechna tato nastavení měla být správně. My je teď spíš zkontrolujeme. Rozlišení časové osy necháme na HD, tedy 1920 na 1080. Pokud jste si taky natáhli ty videa, které jsem vám dala k dispozici, tak se vám ta frame rate časové osy nastavila na 25. Snímkování přehrávání budeme mít taky na 25. A ve videomonitoringu si nastavíme videoformát HD 1080p 25. Tak a to je prozatím vše. Další případné nastavení budeme upravovat v průběhu kurzu, až to bude potřeba. Střih videa jako psaní příběhu a my si v příštích několika lekcích společně sestavíme krátký audiovizuální příběh. Veškeré materiály, které k tomu budete potřebovat, vám tady dám v pondělí a další lekce vyjde v pátek, takže budete mít dost času si všechny soubory stáhnout. Odkaz na kurz na pokračování najdete pod videem. Těším se na vás.